Ahoj farmáři, vítejte na dalším streamu Farmy Pohoda, vítám tady Kocíka, Malýho Péťu, Káčka, Pavlika Černila, Paťáčka a Ondru a ještě máme Skadíka na Discordu, kluci, vítejte. A jenom v rychlosti řeknu, že dneska nás čekají senáže pro jednoho nájemce, Vojta se tam ještě schovává, na toho jsem vám zapomněl, ještě Vojtu zdravím, takže kluci, vítejte a vám přeju, užijte si hezký večer. OK. Ahoj. Zdravím, čau, čau. Ahoj všem. V robotě? Pozorám klid. Čau, Vojto. Vůbec jde ten traktor. Tady. Pokud přeju dobrý večer. Je to teda mise na 61, což je tady to úplně spodní nejvzdálenější pole. A vozíme to do výkupu, jsem koukal, že jo? Což není zase tak daleko, to je docela dobrý. Jo, výkup se na slámy. Super. Vojta jde teda sejt a Ondra říká, že bude převážet co? Močůvku? No, na louky navážet digesta. My hnojíme. Tak já bych si taky měl obstarat nějakou techniku teda. Ty hamburgery jsou kde? Ty jsou nahoře, na statku. Hamburgery. Tak když můžeme mít bojový soby, tak proč bychom nemohli mít hamburgery? Jak to chcete vozit? Bohu balíky, ne snad? No jasně, no. Jo, počkej, balíky, tak proč jsem se ptal předtím na hamburgera? No, proto se ptám, jako na balíky jsem... teda. A nebo, počkej, nebo teda kdo má lis? Já mám lis. Ty máš lis a nahrabuje? Ne, my budeme řádkovat mačkačima, jako nahrabovat se nemusí, lisovat. Super. A balit. Do folie. Skvělý, takže akorát potřebujeme vleky, koukám, že Pavlik si bere jeden, tak já si vemu ten druhý. Vojti, kde je ta trojka? Asi nahoře, nevím. Protože balíkovače dva nemáme, že ne? Dva lesy. Máme. Já přemýšlím, jestli zbytečně nebudeme dva odvozci, že jo, když byste s dvouma... Já myslím, že byste mohli asi dva jít lisovat, když tak se pak nějak proud... To... Jeď, koci. Že to bude Pavel stíhat. A kde je druhý teda schovaný? Asi v brambory. Vole, kdo mi to zase otočil? Kdo mi to zase otočil? U řepy jsou. U řepy jeden. No. Já jsem si vzal ten venku, takže... Takže máš u řepy ten druhý. Lučníci. No to byl. Asi to máš nějakýho škudce, no. No, asi Vojta, že jo? Hej. Potřeba se nás vždycky ozve. Okej, počítám tím. A já už naštěstí vím, jak si to přepírá zpátky, tak je to dobrý. Dneska nebudu to já byl, tak to je něco úplně jinýho. A teď se mi to možná mohlo hodit na to couvání k tomu lesu. Jsem tam možná mohl nechat chvíli. Ondro, tady na těch mačkačích to taky máme přepnout na tu kondiciovanou, nebo to je, jak to je? No, myslím, že asi ne, právě minule jsme to měli přeplý a nefungovalo to. Jo, takže musíme normálně nechat kondicionér vypnutý. Myslím, že jo, no. Jo. Tak já nepospíchám, nechám tu klukům fora, takže v klídku pojedu na pole a zkusím teda čet. Josef Řepka, promiň. No, já jsem jenom chtěl říct, že mi vždycky přes zimu se všechno vykouří z hlavy, jo? Takže přijde sezona a já jsem úplně dutej, jak datel, takže se všechno musím učit znova. Ale opakování matka moudrosti, to vůbec nevadí, že to Ondra řekne znova, mně se to taky hodí. Skadík, všem přeje dobrý večer, Skadíka máme na Discordu, páč někde na cestách. Josef Řepka, čau čau, zdravím Farmu Pohoda, zdravím všechny chlapy na streamu, dával jsem palec nahoru, sdílel video. A zdravím i chat, i dámy. A malého Peťu. Pepo, vítej. Ahoj Pepo, zdravím. Murfas taky dorazil, zdarec plantážníci a všichni na streamu. Ale nedá pokoj s těmi plantážníky. Ahoj Murfas. Martin Krejčík, zdravím Farmu Pohoda i deváté přikázání. Vítej Martias. Ahoj Martine. Náš nejvěrnější samozřejmě. Ahoj, zdravím všechny, pěkný večer. Užijte si stream, Paťáček. Díky, Paťi, ne? Ahoj, Paťáčku. Čau.
Nazdar, Volové. Jo, to jsme chtěli slyšet, přesně tohle. Já jsem si zrovna říkal, že by sobotu si mohl s náma Paťáček zahrát, ale on nenal oslavu, takže asi nic. Zase snad chválte to udělali, abych nemohl. Jo, přesně. Traktorista dorazil, ahoj pohodáři, nazdar. Já nevím, ahoj, někoho ahoj. Jsem to potkal, někoho jsem potkal. Čau, čau. Jo, my jsme to dneska ale seká jako strašně jako. Jo. Káčko má folce, aha, čau Káčko. Budeš muset, Pájo, vypnout nějakou součást toho tvýho vybavení, asi ti to nestíhá tam protejkat ty data. Murfas, vysmrkej se, hele, to je marný, to já možná budu smrkat několikrát během streamu, protože mám fakt jako rýmičku. Umírám, ale teď zrovna mám ten nos docela vysmrkaný a i tak to je slyšet. Pavel Vojta taky dorazil, pohodlý večer přeji, Pavlíku vítej. Slyšel jsem nějaký zvěsti o tom, že jdeš na noční nebo co? Míra Schreiber, ahoj, jak se máte? Nazdar Míro, vítej. Jdeš spát dneska zase v 9? Ahoj Wikipedia, malý Peťo, čisto 99, Paťáčku a Barone. Ahoj Míro. Kupci Veska, dík, cože? Ahoj Chárone a Murfasy. Bohoušek, dobrý večer všem pohodářům. No ahoj Bohoušku, pozdravím Marušku. Dobrý večer Bohoušku. Dobrý večer Bohoušku. Hele, tady musím někde odbočit. Ahoj Bohoušku. Ahoj Bohoušku. Aj, aj, aj. Já zrovna přemýšlím, že jsem to neodbočil moc brzo. Ty vole. Ne. Káčko, jak jsi kontroloval stroje? Já? No. To s tím mám společného. No, ty vždycky kontroluješ stroje. Já vyrážím s mačkačem na pole a teď jsem zjistil, že mám prázdnou nádrž. Já jsem si budu tankovat, já jsem si všiml. Tak na tom ještě na begáčku, to máš po cestě begáčko. Jo. No ale to je teda hrubý nedostatek, jako no to tohleto no. By se nemělo stávat. Který prase to se zaparkovalo prázdný. Jo. Já vím, ahoj, já vím, jo, ale... Já vím, já vím. Ahoj, kluci. A čau. Míra Schreiber píše, že se teď byl projec na koleno, to čumím teda. Dobře, Míro, dělá, hezký, dobře. Hezký. No jo, to je dobře, Míro, jen trénuj, bo aby se slíbil holkám. Válem. Tak, Maruška od Romči, pěkný večer na pohodě, ahoj Marťo, ahoj, vítej. Ahoj, Maruško. Roman Dvorský, zdravím chlapci, vítej Romana, vítej. Ahoj, čau. Traktorista píše, teď mi v práci zasly světla a teď jsem posraný. Budete si trošku vidět venku, ne? Čau, Ondro. Čau. Míra Schreiber, já jdu už v 8:30 spát, no tak vidíš, Míro. To je dobře, běž, rozpočatej hezky. Takže chodíš tak brzo na nějaký podezřelý. Pavel Hojta, jak to víš, do to prásknu. No já jsem tak jako přemýšlel, kdo nám dneska bude zapisovat tu soutěž, víš, tak jsem byl upozorněn, že jdeš do rachoty, že já všechno vím. Pirát tady. Dobre, ty co máš? Proletěl. Zasobování. Zasobování? Počkej, to znamená, že ty jsi zjistil, že někdo vyrazil bez nafty a někdo taky vyrazil bez síťoviny? Já mám. Ne, ono to nejde doplnit, musíš až když máš, musíš, já nevím kolik. Až to dojde, no, až to dojde, prostě. Prostě no, to nejde, jo. Jako já bych mě to doplnil, ale... Vzpomněl, ne? Tak počítám s tím, že to je velká louka, tak to nevyjde na je to. Na jo, jo. Skupinu. To je jasný. Josef Řepka píše, že u nich zase chčí. U nás taky. Kadík, Mohelnice zataženo místy drakaře, takže tam taky. Tady nic? Tady pomalu svítí sluníčko ještě. A jo, no jo, tak, zase to nepřehánějte. Mně se práší z záhonku, normálně. No, jasně, jasně. Sucho jak... A tady fakt neprší dlouho. No. No to sluníčko, to si byl venku hodně dlouho zpátky. To ani ne. Nebo jsi si zapomněl přeposunout čas. Asi jo, taky no. Možný. Honza Schreiber píše, čo, jak se máte? Ahoj, Jonzo. Máme se dobře, jak říkají kuci, na pohodu. Přesně tak, na pohodu. Míra Schreiber, já jsem byl před 14 dní na kamenech a tento týden také chodím na kameny. Jak už sbírat na pole, Míro? To je dobře, ale to nikdo nechce dělat. To jsi byl na míru.
Míra Schreiber u nás jen odpoledne, takže asi pršelo, že jo? Odpoledne? Jo, na pole, jasně, myslel jsem si to. Dobrá, teď jste mě nastrali a jdu se podívat, jestli teda fakt je. Já jsem si to říkal, že v Chmelnici se asi kameny nezbírají, že tam to jako není úplně. Honza Schreiber, už se těším na soutěž. Počkej, Míra říkal, že jdete zpátky kvůli vátý. U nás je sucho úplně. Skadík se stal pohodářem, děkuji ve Skadíku. Vítám vás pohodářka. Zaplácnu to skadem. Prázdný. Kočí to trvalo. To je věrnej fanoušek. Jo jo, spíš nevěrnej jo. On zapíše to určitě ne, to znamená, že necháš bráchu jít spát a ty tady zůstaneš, jo? Staršího bráchu necháš jít spát. Ty vole, viděl jsi to, Pavlíku? Tady normálně vykvetla ta louka před tím včelím úlem, nebo co to je? No je to včelí úl, no. To si děláš srandu? Peťo, viděl jsi to? Tady normálně uprostřed pole, pampelišky a všeho možní, všechny možní květy tady. Ale až do toho pole, že jo, to zasahuje. No jo. Přímo před tím včelínem, to jsem ještě neviděl. No jo. To, já nechci nic říkat. Ondro? To byl Ondro. Takže já tady pod tím vidím tu texturu toho pole, že to je na pole normálně. Já, dobrý, hezký, ale tak víš co, mají to hnedka u nosu, sbírají hnedka. Aby měli co papat, veď, no jo. Jo, jo. Jenom tak jako ze strany, kdeže to mám potom vozit, ty balíky? Hele, ve městě tadyhle, hned vedle 52, výkup, takový výkup. Balíku a siláže, nebo jak to tam je? Je to tady kousek, hned v tom prvním městě. Yeah. To tam neuvidí, to tam vidíš ty jenom. Já jo, to taky nemám. Nemůžete se dát někde na stranu, vy tady musíte překážet. No já bych rád, ale předtím tady stál jeden nejmenovaný. No proto, nejmenovaný. Já už jsem se tak, že budeš jmenovat. Dobrý, děkuju. Míra Schreiber, máme to placení, tak si chci přivydělat. Moc to není, ale aspoň něco. No, to děláš dobře. Problém. Každá kačka je dobrá, samozřejmě, když si asi něco přivyděláš. Boušek, jako mavička, pivíčko. Tak, no, voda a čaj. Bohušek píše, Maruška taky zdraví, teď ten má čas, protože připravuje pár chlebíčků. Krásno. Ten se Bohušek poručil chlebíčky ke streamu. Jebole. To je servis, Oši. Popovaž se to tam dá na Discord. Jak minule, ty vole, takovýho žrádla. Nemohl ani spát, vole. Jurko Patrik, pěkný večer všetkým traktoristům. Víte, Jurko. Ahoj. Ahoj, Jurko. Ale ještě kousek, pojď. Chci se podívat, co jsi zrobil. Jo? Míra Schreiber, radši budu chodit na kameny, než pilovat jako blbec. Počkej, ty chodíš sbírat ty kameny jako místo praxe? Kardan mu tam... Pravo. A já jsem, jo, pravo. Jo? Děkuju. Jo. To je servis, Oši, to je servis, to se mi ještě líbí. Si to slož? Jo, jasně. Nebo přetáhneš paťáčka vůj. Na zdraví, na tvoje, ale už máme zase referenta závlohovýho. Tak se pochlubte, kdo co má nalitýho, dobrýho, ať vám můžu závidět. Ale já mám čaj, slouty. Takže... Já mám slouty. Aha. A Myslel jsem, že už začnu trénovat nějakým no. lehkým tím, že tady mám takový ten kubánský ten, jak se to jmenuje, takový ten... Jo, to bude provokovat, že jo, paťačku. Ty víš co, legendáry, jo? Jo. No. Provokatér. Ale nedal jsem si, mám nalitej čaj, protože jsem přišel pozdě a nestihl jsem to, že jo? Nestihl jsem si zapnout ani volant, na to si vzít na room. No. Já mám taky smutný plzeňský.
Plno tuči. Každý... Ondro taky tak a mají to dobře namíchaný, že? Skadík píše, Poroj, že to, pěk zůstala 13. No tak technika se nám tady sešla na kraji pole, teď máme ještě dlouhý kouřoši. Já jenom trošku přemýšlím, jestli je správně ta barva tý posekaný trávy. Je. Ale Ondra říká, že to je jedno, tak... Ne, dobře, musíme dát trávu. Právě, že to není. Protože to bude kvasit teprve, my to budeme balit. Jo. To bude na siláč tohle. Ano, kdybychom dali kondicionovanou, tak by nám to dělalo senáž a... Proč mi to jede jenom pět? Honza Štrebro píše, já jsem vyhrál na jednom kamarádovi, byl jsem třetí. To teda přemýšlím, co jsi vyhrál, když jsi byl třetí. Jak můžeš vyhrát nad kamarádem a být třetí, jedině, že by ten kamarád byl čtvrtý. Jo, a Míra Schreiber to má v rámci praxích, ono tam mistr je poslal sbírat kameny. Jo, tak, tak to je dobrý. To už se nemohl, jak pilujou vlastně. Oni totiž nejdřív by to pilovali a vyklepávali ty žabky a teď jim bych ukázal na to pole, od čeho to bylo. On za Štreber pije kofolu, super. Tak hlavně tam nedávej do té kofoly pivo, jako tvůj brácha. Jo. Jurko Patrik. Pije kofolu. Jo, Jurko pije kofolu. A on za Štreber taky píše, že má kofolu. Jo. Můžeš pokecat na Discordu? Honzo, já jsem na Discordu, ale s klukama, tak já nevím, jestli chceš jít za náma do Rumky. Máš pěkně právě, ještě tam taky máš 17, 13 polotmavý. Já teď jsem to říkal, že Skadík pije Gustava 13. Jo, tak to jsem neslyšel, sorry. Tak Pavlík už nám za chviličku se blíží do cílový rovinky. Už to bude mít jednou obětý. To je přesně naproti sobě. No příčně. No a my teda možná budeme moc pomalu asi vyrazit, ne? Paťáčku, my stejně pojedeme každý řádek jeden svůj, že jo? Abych je nechal, ať si to toho, ne? Udělá jeden. Balíky nemotaj, pak budu otáčet právě na PT. No to už musí být ta souvrať uklizená, že jo? Než se oni začnou otáčet na řádky. Moulik, servus kamarádi, vítej Mouliku. Ahoj Mouliku. Čau. Ono ještě... Zas Pavlík je chudák tady sám, že jo, s tou baličkou, tak on než to pro nás všechno zabalí, aby to mohl druhý Pavlík odvozit. A jemu to jde rychlejc, ne, to balení. Já myslím, že vždycky stačil dvou lisům. Nebo si to pletu? No, ne, dalo se to. Po té zimě, já ti říkám, já po té zimě vždycky všechno zapomenu. Tak, ještě to nastavit. Jdeme. Zůru, kolik jdeš? 10? 10, no. Super, já taky. Možná ten první ještě nepůjde, nebo já nevím, protože tam jsem měl seno, takže... Nevím, co z toho vyskočilo. Uvidíme, Paťáčku, zkusíme, uvidíme. Jo, bere. Ale, vzal mu ho to, uvidíme, co z toho vznikne. Možná z toho leze pak malý mimozemšťan. Neviděli jste o Velikonocích IT ho dávali? Ne. To viděl asi po 20 letech, ty. Fakt? To jsem ani nevěděl, já to vůbec nesledal, ty vole. Tomáš S. dorazil taky, vítej Tome. Ahoj. Ahoj Tomáši. Jo Tome. Honza Schreiber, ten taky streamuje každý den, u něj můžeš pokecat kvůli tomu, jsem byl třetí místo a Ludmila Tábor byla první. A paní Zahoráková byla druhá. Jo, Pájo Záhorák.
tak tam nechodím už. Od té doby, co se urazil, když jsem mu řekl plantážník, tak jsem tam nebyl. Čau people. Čau Hráčková, vítej. Čau people. No, tak to vychází docela dobře, veď? Uděláme cik-cak. No. Já jsem se tím internetem tak rychtej, teda. To pak ti dělá internet? Na tebe zlej? Je na mě zlej, jo. Ale na vodu z balíku to stačí. Co ty, Káčko, dneska dobrý? Zatím musím zaklepat na dřevo, zatím dobrý. Jo, na zuby. To ty víš, že si nemá dřevěný. Jo. Keramický, to je moderní dneska. Jo. Já tam mám nějaký špatný typingy. Já taky, no. To není úplně vančo. Já jsem dneska ve žlutej, kolem 60 milisekund. Já jsem červený, kvě vážně. Kluci, jaký máte spodní prádlo, vole, mě nezajímá, ty vole. Jo, já ti to řeknu a ty mi budeš závidět, to víš, že jo. Tak to je z toho, nemusíš tam dávat znova ten vtip, my už vtipy nečtem. Můžou si ho přečíst sice fanoušci, ale už se vtipy nečtou, takže... Proto jsem mu předtím nepřečet, ne že bych ho přehlíd, ale... Domluvili jsme se, že už tady nebeme jíst vtipy. Odkaz na Ludmilku a její tvorbu, jestli pak dneska dorazí. Je v týdnu, ne? Tak to by nemusela být toho svýho boyfrienda. Murfas, já mám od včera 2G internet a to je jiný mazec. Hraní i streamování 2G? Super. 2G píše. To už je dávno, ne 2G. Trošičku historie, ne? Nemyslel jsi 5G náhodou. A tak co ty víš, jaký on měl dřív internet? To streamuješ teď, Murfasy, mašinky? Se, tak já celou dobu jedu s obráceným obrazem, abych zabíral Pavlíka a on mě přejde a odjede pryč, chápeš to? On za chvíli přejede Peťa. Přede mnou nic nebylo, že jo? Veškerý dění bylo vzadu za mnou, ať to byl Káčko, nebo tamhle vzadu Pavel Černě, nebo ty, jsem měl obráceným obrazem. Armik streamuje Murfas. I ty, Brute. Ludmilka, hezký večer. Vítej, Ludmilko, to ti pískalo v uších asi, ne? Ahoj. Ahoj, Ludmilko. Ahoj, Ludmilko. Zdravím, ahoj. Pavliku, ty teda budeš do kolika, když jdeš na noční? Do 9:30 jenom? Budu muset požádat potom Vojtíška našeho. A Maruška od Bohouška, zdravím všechny pohodáře, Paťáčku, nabídni si, máš to vyfocený. Na. Ahoj, Maruško. Já tam nebudu koukat, ahoj. Jo, psal jsem 2 giga rychlost, ne 2G, aha, 2 giga rychlost. Jo, no tak to, tak to je jiný internet, no. Jo, Pavel za chvíli odchází, no, tak Vojto, jak to vidíš? Já nic, já nejsem tu. Já jsem tu není, vole. Ježiš, to už dlouho neslyšel. Já nevím, jak to vidíte vy, ale ty chlebíčky jsou teda jako sexy. Je do prdele. Paťáček šel na ten Discord, ne? Tady za parkovaný traktor.
Ne, já jsem běžel pro toho, pro fauvečko, mě došla chtít. Už ti došlo? No jo. To bych si dal. S vajíčkem pěkně to musí být. Lorde, co si večer, jo? Když já na to nekoukám, tak mi to nemusíš vyprávět. Ale hovězí na houbách z rýží. Se šunkou. Skadík píše mrkev. Náhodou já jsem měl dneska dietní oběd, já jsem měl lososa z rýží. Mlka, mě hučí v uších, zajímalo by mě, kde hučí vám, kluci. Ptáš se o hučení v uších, nebo o hučení někde jinde? My jsme tě Mlko nepomlouvali, ale my jsme tady pěli samochválu a tebe. Pokec fanoušky? Uši, to jo, paťáčku, hele, to jo, to musíš vidět. Ne. Ty krás. Ne, nechceš to vidět. Co ten se máš. Hřích nevidět. To jo, dal bych si, no. Než se tam nepůjdu podívat, ale vypnu si ještě i zvuk, abych vás neslyšel. Jo, Maroško, paráda. Ale je tam i zelenina na paťáčku, to bys mohl. Jo, ten... máš tam i zeleninu. Zeleninu. Jo, obět vidí česnek je zdravě. Jo, přesně. Teď jsem se právě chtěl zeptat, jestli to medvědí česnek nebo špenát. Já nemám brýle, ale Káčko mi to teda vysvětlil. Traktorista, čau pohodáři, už musí mít hezký večer, já jdu nahodit pojistky a jdu je zdupat. Jsi tam byl potně celou dobu. S tím telefonem jenom, ne? Pomoc. Donoven, čest práci, pohodáři. Vítej, Donovene, vítej. Ahoj. Tady. Nic, to byly moje cvičky. Káčko, co to bylo? No tak když se tam paťáček nemůže dostat, tak jak jsem to mohl udělat? Nevím, proč mi to najde, člověč. Ty jsi mu ty chlebičky tady přenes ten obrázek až do hry, jo? Paťáčkovi. Furt ne? No. Už to ty? Hadice. Ne, to všecko máme. Mám všecko. Olšový ruce, tomu říkáme. Může být? Nebo já to taky tak dělám. On je tu i malé káčko? Proč malé káčko? A nemáš zabrzděnou ruční brzdu? To mám brzda na sítě. Paťáčku, počkej, já to zkusím odkurtovat, jestli to náhodou nemá nějaké ten. Josef Řepka, já měl dneska v práci kuře na paprice s knedlíkem. Paťáčku, zkus do toho skočit. Do svýho. Hej, Murfas, vy chcete paťáčka dneska oddělat. To ano, ty vole. A my taky držím dietu. Děláte mi tady kutě. Víš, jak to jde? Celá pálata jde zvednout. Ale my se potřebujeme doplně do lisu, víš? No a nemusíš to zvednout, postavit to vedle toho? Ne, to šlo normálně. Vždycky to šlo z auta normálně. Nebyl tam nějaký ten, nebo tady vyžel se nějaký ten klid? Teda klid. Kryt na tom lisu? Ne, na lisu není žádný kryt. Enkem nebo něco? Je z druhé strany, jestli to něco. Já to se asi pletu s tím velikánským sbírákem na ty hranatý balíky, tam se ho vybíral vlastně nahoře kryt. Dámy a pánové, na zdraví. Na zdravíčko. Ty, už zase půla, na zdravíčko. Na zdraví. Na zdraví. Něco. Jo. Ne, počkej, to je Lordík, pardon. Tomáš S. Lordec, čo ovárek, lubíš? Jo, lubím. No. To já lubím, to můžu. Kde je Petr Hlusek? Hele, netuším, minule přišel až někdy skoro v 11 večer, veď? Slavil týden své narozeniny, tak třeba už oslavil, tak možná dojde. Nedává se tam ještě něco nejdřív? Ne, Paťáčku, teď nemáš co. Je to rozbitý. Murfas, paťáčku, sorry, ale chlebičky bych si kurva drát dal taky. No.
A je miluju zrovna, jakože chlebíčky jsou moje úplně... Já jsem se to nějak zasek, já nemůžu z toho ven. Trambusáček, můžu se připojit? Jasně, přidej se k nám, trambusáčku, vítej. Vítej sem prs, kolik vás bylo, kolik jste to ukradli. Teplej na to jsem, ty vole, normálně, tak já to nechápu. Já bych ti hrozně načel pomoc, ale sám si nevybavuji, jak se to, jestli si tam dělalo něco jako zvláštního. Čekal bych, že normálně přijedu k tomu a Erkem si to doplním. Ondro, nějaký nápad? Ale už... Už to tam bylo. Ještě kousek k tomu. Jo, to má takovýhle trigger citlivý, jo. Jsem doplnil 3%, ale... Skadík, ne, tam, už zase. A tam skočila ta jedna ta, ne, akorát. Ne, to tady je pětáčku. Kačka dorazila, všem přeju krásný večer, vítej Katko, vítej. Ahoj Kačko. Ahoj Kačko. Ale už to jede. No jo, ale už. Takže to bylo rukama jako vždy. Jako vždycky. Člověče, že to je takhle daleko od toho, ale vidíš to, ten trigger. Jo, no právě. Chybná elektronka. Tak já bych čekal právě, no. že chci najet k tomu, jako co nejblíž. A se ta mačka je na sebe, pak se diví, že to nejde, víš. Tak děkuju, pánu. Musíte mít nějakou distanc trošku od toho. Pepa píše, že dávají hokej dneska. A Tomáš S. na pohodě je hokej pořád. Míra Štrebr, tak já se loučím, pánové, Wikipedie, malý Péťo. Ne, aby mi někdo pomlouval. Čau, Míro. Dobrou. Dobrou, Míro, dobrou, překvapil. Vůbec nevydržíš nic teďka. Kačko, jaký je zdravotní stav? Už jsi doma z nemocnice nebo stále ve špitále? Užíváš ten suprový čaj? Ti to říkám, tam už frčí Petě, ale mě zase dojede okolo. Já ne. No pokud teda nebudeš odbočovat tady za Pavlíkem na průsek. Budu odbočovat na průsek. V tom případě ti ujedu, to už mě nestihneš. No. Připravím jak člověče nezlobsené, ty figurky, jak se honí potom kolem dokola. Ale já si půjdu pro nějaký pití ještě. Jezus Řepka píše, už můžete pomlouvat. Už může. To on tady ještě určitě je schovaný, Míra. Jo, to on čeká chvilku. Romča Vorovička na pohodu v práci na nočnej. Romčo, vítej. Ahoj, Romčo. Ahoj, Romčo. Ahoj, Romčo. Tomáš S. Katka Dostálová, už ti poopravili to hezké tělo. Ty jsi zase někde stalkoval na Facebooku, veď Tome. Pavel Vojta se loučí, pěknou zábavu přeji, já se jdu bavit do práce. Ahoj Pavliku, taky klidnou směru. Ahoj Pavle. Měj se. Ahoj Pavle, já ti to uteče. Ahoj Pavle. No, ahoj. Ramča píše, Lorde, už jsem raz zdravil, tak promiň. Mlouvám se, jsem tě přehlíd někde. Jo, ty zas máš nejlepší zprávy. Nemám, ahoj na pohodě, ne, ahoj na pohodě píše. Jo. Už jsem to našel, nevím, co jsem tam předtím čet. Aha. Že jsem přehlíd zrovna Romču, ale má pravdu, psal to tam. Já už vím, to jsem se brzo napěl na ty chlebíčky totiž, že to bylo kousek pod tím, když tam psala Maruška, že tam dala tu fotku. Čekám, až tam napíše ta kačka, jak je na tom, ale ještě jsem to, myslím, nepřeskočil nikde, dobrý. Neuteklo. Jindra Rousek dorazil po další době. Vítej Jindro, ahoj, jak se máte, Farma Pohoda? Taky zdravím všechny na streamu. Ahoj Jindro. Ahoj Jindro. Ahoj Jindro. Máme se na pohodu.
opravdu ne. No, už to tam je. No jo, 8 plus 4, to mi chybělo. Na zdraví, Indro, na zdraví. Na zdraví. Murfa, zkoukneš se na chlebičky a zemřeš. Neporu se tam dívat. Tomáš S, kontrolná otázka. Dodržuje tu někdo pitný režim? Tu máme zálohový referenta nový. Můžeme. Tak jsem zpátky, o co jsem přišel? Nevadí. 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 Nepomlouvali jsme tě. Ne, to je dobře. On by mi jinak... Míra volal. Jo. Vůstřelá služba. Tak, tak. Plynule jsem přešel z čaje na pivo, jestli jsem udělal dobře. Dělal. Pivo je zdravější než čaj. Jo. Já jsem si zapomněl čaj udělat před streamem a teď mám paní ve sprše, takže mi ho ani neudělá. Potřeba bych něčím zapíjet, aspoň ten krk škrábavej, abych mě to neměl tak nebyl krátit. No něco mě napadlo, ale radši to nebudu komentovat. Ale mě taky napadlo něco ze sprchou, ale držím zobák. Jo, protože tam bych šel udělat nejlíp, že jo. No nic. Napijem se čaje. Jo, to jsi tam hodně dlouho vybaloval tu síť, tě vidím tam na druhé straně u lesa teprve. Počkej, tak to asi půjdu zažárat o ten čaj. Já si půjdu zažárat o ten čaj a ty mě aspoň trochu dojedeš, aby jsme jezdili aspoň spolu nějak. Já tě nechci být sám na druhé straně. Se bojíš? Ty byl takový ticho, když se mnou chcípnu. Tak hned jsem tady, jdu si pozajistit pitivo. Jo, to je strašně, jak se to seká, tyhle. Většině, mě se to neseká. No, já nevím. Ty mlč, paťačku. Ne, tak když je savek, ale jinak ne, jako... Mně ty pingy tam skáčou, nějaký horší taky, no, ale... Pingy mám 25-30, no, furt. No, až pěkný, jo. Ping, to je to poslední číslo, že jo? Vlavodole. No, to... U mapy, no. U mapky to máš, když tak. Ach jo. Tak se ani neptej. Jak to? Tak ale já si tady musím zavřít ty chlebíčky, kurník. Tady 120, furt... 140 jako. Je. 120, 140. To je nějak moc, ne? Říkám, já jedu a my to otočím volantem a za sekundu mi to něco udělá, jako. Jo, jo. No, to jsem viděl minule. A já, že jo, Káčko, jak... Ano, ano. Tomu to dělalo, když měl tohleto, no, že... Já jsem měl 40, najednou jsem měl 2500. Ty vole, no, to... No, dělal pěkný osmičky na poli, no. No, jasně. Ale jako v peněžence by to nebylo marný, jo? Jo, jo. Tam jo, no. Tak Kačka píše, že už je v domácím léčení, tak super. No, super. Tak to je dobrý. Honza Štreber, nesme se byli projet na kole s bráchou. Už nám to tady hlásil brácha, než šel spát. Tak, motory natočit. Jo, teďko jsem tam měl něco přes 200. To může být rád za těch mých 60 na skalobí. Moulík píše, momentálně nahrnuju oves do jámy, mám hmoty jak na kakáno, že je řádek široký jak traktor a to tam, ne, to mám na 60 hektarů, to mě zajímá, kolik litrů bude v jámě.
Pepa Řepka dneska v práci, válce na poli, už mám hotovo, pak jsem všechno, co to je, mil, asi mlel, nebo mil? Asi umil. Asi mil, no. Peťo, jak se máš? Ale Pepo, je to docela dobrý, no, jsem trošku teda takovej unavený, protože jsem dneska byl v práci, dělal jsem někdy až do 17:30, tak jako... Pěkně ho bagroval. Mám nějaký vytáhaný ruce, no. Pepa píše, škoda Peťo, že nemáš Facebook, bych ti poslal fotky. Jo, jo, to... To musíš, Pepo, jenom na ten Discord dát, já si to tam prohlídnu. Ježišmarja. To pak. Jsi kochal. Jo. Pane doktore, viděl se. Krajinou, jo. Krajinovou, no. Simonko, jo. On začne rebrat, Josef Řepka, ty kámo, já ti furt píšu a ty nic za rebáku. Ty vole, já jsem tady vynechal. No. Kačka píše, to mé tělo nahoře mě spravili a dole nemuseli, tam je to stejný. Moulík, mám ten pásový nahrnovač v 19 a řádek mám 18 metrů. Fabiar, ne, spíše. Asi myslel, no, záběr, ale napsal řádek, no, to dává smysl, no. Katka, tohle rychlostí budete tu louku dělat ještě na Vánoce. To nevadí. Já jsem svatý, Kačko, já jsem schválně zpomalil, aby mě kluci dojeli, víš? Pepa, to děláme rádi. Pepa píše, že Discord nemá, no. To je škoda. Jo, no, já vím, že... Pepa to nějak zkoušel přes ten telefon a to mu musím dát za pravdu, že to je hodit po psovi, no. Kolikže je těch procent na to, abych si mohl doplnit tu síťovinu? Až to musí úplně prázdný? Pod 5, myslím, jo, že to bylo. To ne, to ještě. To ještě asi oběru jednou. Tak v 9 hodin si dáme soutěž o hrníček. Uvidíme, jestli do té doby dorazí i Lubo. Ježišmarja, to se nedá. Na zdraví, dámy a pánové. Jo, na zdraví. Jo, ty máš nařízený kukačky normálně, to není možné. Ano, mám. Dneska dokonce funguje i Streamlabs, koukám teď tam zrovna před chvíličkou byl odkaz na členství, kdybyste nás chtěli podpořit a mít takový hezký barevný kombajníky a zelený nick, jako má třeba tady Skadík, tak můžete přes tenhle odkaz, jsou tam 3 různý úrovně, pohodář, super pohodář a mega hustý pohodář. Tomáš S. Katko, já už 2 roky s malým Tomíkem nemluvím. Jednoho dne usnul a od té doby se na něho zlobím. Takhle je spíš divný, že jsi předtím na něj mluvil. A když si koupíš nový ponožky, tak čumí, co?
když si koupím novou kravatu, tak ne, jo? Přesně. Záběr navigačky mám na 8 metrů a hrabu do strany a 2x 8 metrů je řádek z 16 metrů nahrabaný. Přeložte to někdo? No, že to má záběr 8 metrů, schrnuje to k jedné straně, takže vlastně jedeš tam a pak to zase jedeš zpátky a schrneš to zase k tomu už vytvořenému řádku, takže máš dohromady 16 metrů záběr schrabaný. Víš? Yes. Co tady chystáte, jak normálně jako startovní čelaře, jo? Protože to je, ten schrnovač je jakoby do boku, ne do středu, jak třeba mám jí, ale... Jo. Josef Řepka, minule jsem měl svátek a do práce chlapům jsem koupil dva rohlíky a pribiňáček. Je pochválili, co? Jo. Murfaz, když už tak na vás koukám, tak by mě zajímalo, jak dlouho by vám trvala ta moje louka, co mám na mapě. A ten skadík s náma už nemluví, nebo? Nebo už tady není? Já myslím, že říkal, ale že potom jako z toho Discordu, že měl nějakou toho něco říkal, že nám nebude ruštit tady, nevím. Jo, takže šel nejenom na chat. Já si říkám, že je nějaký sticha prozřele. Tak sedí v hospodě, viď, tak to nebude sedět sám u stolu a povídat si tam, ale. No. Jo, říkal, že to, že tam bude šrumec, že nás nebude rušit. No jo. Kačka, jinak operovali mě hlavu a ruku, tak jsem si užila, mám asi smůlu, co se týče chlapů, jeden mě zmlátil a s druhým jsem skončila v nemocnici. A ten druhý to snad neudělal schválně, pro boha, ale... Ale už jsi si teda užila svý, no? Jo, jo, no. Co máš, S? On když vidí ponožky, tak říká, ne, ponožky ne, zase bude tma. Ježkovi oči. Dík za vysvětlení vedoucímu. Jo, jsem to svěřil tomu pravýmu. Tak, moje drahá polovička už mi přinesla čajíček s citronkem hezky. Dvanáct minut a je soutěž. Míro, říkal jsi, že si jdeš lehnout, tak jdi spát už. To je Honza. To jsem řekl schválně. Tady budeš soutěž, nebude. To je jasný. Ne, my jsme byli distancovali dopředu, to je jasný. Skadík, já jsem tady furt se záclonkou. To je dobře. Tam spoza tý záclonky vymeď ty schovaný. Tady píše 33 lidí a píšou tady 3. No, Peťáčku, my možná budeme muset za chvíli zrychlit, aby jsme to stihli vůbec zbalíkovat, když se podívali, oni už to mají posečení, jo, v prostředku. Jarda 53 nám dal odběr, no ne, Kačka se bála, aby jsme tady nebyli do Vánoc. Vždyť je 9 hodin, to prvá. Jarda, děkujeme za odběr. Děkujem. Děkujem. Díky. Máš aspoň v tom čaji rum, aspoň? Honzo, nemám, já rum nepiju. Takže ani v čaji. V čaji je hnusnej rum. Jsi rovnou do vody, vole. Citronek a máš pěkný groček, vole. Ten je nejlepší. Teď tak přemýšlím, to už se nám dlouho nestalo, aby někdo dal přímo odběr ve streamu, veď? Tuhle tu postavičku už jsem dlouho neviděl na obrazovce. Členství občas ještě někdy jako jo, ale odběr ne. To znamená, že to bude asi 2551, teda, jestli se nepletu.
Jarda píše, není zač, chlapi, skvělá práce. Jardo, do tě jsem prsk, kolik vás bylo, kolik jste to ukradli? Ještě jednou to řeknu a Skladík přijde zpátky na Discord, už musím dát bacha. Už to tam za chvíličku vidím, jako vážně. Já už čaj nemůžu ani vidět. Na dlouhou dobu, píše Kačka. A já mám tady dobrý ovocnej s citronkem. A už je tady. Ano, přijde. Jo, jo. To funguje. Tak kde začnem, Paťáčku? Od prostředka a pojedem každý k jedné straně? No chceš? Nebo chceš, abychom jezdili pospolu, Káčko? No, mě to jedno. Já takhle, no, kvůli Káčkovi jezděte spolu. Tak to nejde, flákni. Tak jsme měli asi začít hned to, nebo? To je jedno, vem to, no, kde chcete, to vyjde na stejný peníze. Zdravý Jardu, to je super, jsi slušně vychovaný, to se mi líbí. Podcast na náš Discord, tam už asi stejně všichni jste, kromě Pepi Řepky, který mu to nejde. Tak, synchronní plavání. Za náma ještě trenérka. A vidíš, Pavel Černý se vrátil z výkupu. Tak to našel, dobrý. Ač je prázdnej. Našel, ale... Co říkala paní? Ty, která? No, ve výkupu. No, na váze. Nic? No, nechal jsi si udělat čárku, ne? Samozřejmě. A jak to zvednul někomu na zahradě, aby to nemusel hledat? Hospodu si asi nenašel, viď, naproti. Ty jsi tak rychle vrátil. Ne, já do hospodu To vynechal. Tomáš... No, zase si mohl hodit Irenku do kanclu, to tam sedí celý dny, vole, místo, aby se dělal v počítače. No počkej, jako já jsem to dneska kontroloval, Irenka dneska dělala nějaké učitní tam. No to jo, ale ona si tam dost často odskakuje právě. Ty je další, který chodí za Irenkou, podívej. Já už ji neviděl v kanclu, ani nepamatuju. To zní jako kdyby žárlil, tyhle, co? No, já spíš tam pro ní mám nějakou práci a ona je furt na kavalci s váma, takže nic neudělá. Tomáš S. Hele Lorde, když vidí mě malý Tomík holku, tak na tmu si nestěžuje. No? To je jiná tma. Když ponožce je ošklivá tma. Chlapi, a co ty fusy tady? Jaký fusy? No tu jsou, na to jsou vrati fusy. No jo, prosím tě. Nehledej v tom nějaký ty, prosím tě, jo? To je pro srnky. Jo. Pro srnky, já, dobře. To jsem buď zrovna čet. A nebo jsem pil, jo. Ty se učíš normálně od mistra. Jo. Není na dobrou výhovorku. Tak. Už jsem něco okoukal, no. Bacha, jedu. Bye. Teda až Kubu. Ty vole, já mu uhnu úplně do strany a on mě stejně sroluje, ty vole. Kápeš to? Říkám Bachaškubu. Bachaškubu. Ten tě nakouřil, jak čmilák, vole. A mě něco nejde říkněte, když do vás takhle chce ťuknu, jak když mi to nedojde s brzdama. To nebylo brzdou, to bylo internetem. Hej, to je strašný. Martin Krejčík, chvalme Boha, peníze nepřibyly.
Takže. Jo, že to neprodalo, že to odvez správně, takhle. Víc. No takhle, jenže kdyby to zvrhnul na sámoškou na zahradě, tak to, jo. Tak to taky peníze nepřidá. Já si to nepřidal na Pavlu v účet, ale peníze. Jo. Kdo tam vůbec je v tom výkupu? Tam odskakuje Gertruda? Nebo tam je jaká jiná paní? Ne, tam jste ještě jméno nedali? Není ani noha. Tam není ani noha, tam je to zautomatizovaný. A na Gertrudu to nešahejte, jo? No to ne, to je starší ročník, to si klidně nech. Nebo šahá na ní někdo kromě Peti? No vidíš, tak je tvoje, Peťo. Tak. A i kliku. Tak slyšel jsi to, Ondro, jo? Příště žádný kafe nebo něco. Pojďme, já pošlem Peťu a je to vybavený. Já tam jezdím s flaškou vína. Jo, jo. Jej. No ale teď ještě do kluku tamhle, teď to píše Kačka, no. Hezky do tebe narazil ze zadu. Jo, no. Ale to pro tě jako nic? A najednou se odstaneš někde jinde, jako. Pavlí, a to buď rád, že tady není jeden nejmenovaný pán, to bys to poslouchal celé večer. On tady je, ale na chatu jenom. A někdo vidí, no, nebo... Tak drží hubu, to je nejlepší. Hej, Jarda píše hezky. Dneska jsem od tebe sledoval Kursplay a Autodrive. A viděl jsem, že máš stream, tak jsem ti musel dát odběr. Hodně mi to pomohlo. Jarouško, není zač? To jsem rád, že ti to pomohlo. Já myslím, že už ti příště neřekne nic o fousech, Peťo. Prosím? No, že už ti příště neřekne nic o fousech. Jo. Želva vše slyší. Želva vše slyší, jo? Ale zácvaňku. A Lubo dorazil, ahoj, Lubo, vítej. Zrovna scháníme zapisovatele, to je dobře, že jsi dorazil, máš minutu na to, aby jsi se připravil. Ahoj Lubo. Ahoj Lubo. Ahoj Lubo. Ahoj. Ahoj Lubo. Co je to tu? Co sa to tu děje? Lubo, dneska děláme seráže na misi 61. Louka. Jestli jsi to ty, tak je to tady ta dole, úplně v rohu ta velká. Ale to je ta nešťastná Louka, když nás tady je hodně, tak se trošku bude. To zvládnete ještě do půlnoci. Jo, teď jo. Jo, dokud to neuděláme, nepůjdeme spát. Jo, my to zvládneme, ale... Jo, já jenom do Šumperka. Katka píše, to je pravda, když to je ze zadu, tak seš jinde. Jardo, tak tady vítej mezi náma teda, snad se ti u nás bude líbit a můžeš dojít i častěji. A jo. A na každou středu, každou pátek. Jo, středa, pátek. 8 hodin večer. Vyče tam zvonek. Na zdraví, dámy a pánové. Na zdraví. Na zdraví. Takže jo, bo zase to má přesně. Není to otrava, když ti každé 4 hodin zazvoní ten budík. Jo, jako, a po dnešku ani ne, čověče. 7 hodin se mi v práci a půl 9 mi volá kolega, nesi? Lubo píše, já mám problém s netom, tak nevím, ako vám pomůžem. Lubo, potřebujeme zapisovat. Pavel Vojta šel do práce. Tady na tebe, jak na smilování, na tebe čekám. Hej, já mám 400. Vidíš, že si to zlepšujem. Jo. No už je po 9, půl 10 už to opadne a to už, no, už budeš mít krásný, vole, to už dostaneš na 50, no a v půl 11 už seš normálně na 20, vole. Jo, a my půjdeme spát a to by to pak pojede, fojde. No vidíš, no, pak to můžeš dodělat. Jo. Honza Štreber píše, už je soutěž, to je fofr. Ještě Kačka reaguje na otázku Toma, jak se má, jak bych se mohla mít obalaná ve fáči prášky na bolec, nejvíc mě štve,
že si nemůžu dát skleničku vína. Mm. Mně to taky. A mám tady takový dobrý ročníky. To by ještě něco zbylo. No ježiš, teď se mi to zase nakupilo, jak nepchlastám, tak... Jo, tak to neumývám. Takže příští strasu paťáčka. Tak to teď začalo zase přibývat, že jo. Ani chat se mi nechce ukazovat, píše Lubo. Malý Peťo, bacha, jedu, ať ho netrefím. To je nemilé. Počuvám, Lorde, že máš mužskou smrtelnou chorobu. To je fakt to. To je tak slyšet? Mám, no. Mám ucpaný rypák. Třetí den. Jak to je? S kapkama 7 dní, bez kapek týden. Jo. Tak jsem si dneska aspoň koupil v lékárně. Si budete pamatovat, to určitě to už, když jsme byli mladý, jsem to měl. To, takový to hapči. To mentolový. Zasuneš do nosu a to vždycky vytrhne mozek z hlavy. Ne, ne. Já jsem takové věci zásadně lečil slivovicou. Katka, no hůňáš pěkně, no. Lubo, kdo za to může? Já to vím, kdo za to může. Moje paní Pašta byla nemocná asi 3 dny přede mnou. Jsem to samozřejmě chytil od ní. To je, když přijde ženská do toho na dole karny a robí tu syn. Nerobí. Odkaz na Ronate. Vy nás můžete podpořit jakoukoliv částkou. Vlastně jakoukoliv ne, myslím, že si říkal minulý republiku, že tam je 1000 veď no, maximálně. Ano. Katka, to bude průvan. Ne, ne. To přitahla žena ze školky. Nesvádět to na paní, ty taky už bys ze svým věku mohl vidět, že mezi jsou ještě studený. No, to nebude můj problém. No jo, měl jsi to nechat tak na 1. máje, vole. Tak tak. Prej, jasně, že tvoje paní, lebo ti kradla prikrývku. Moulík, já jsem byl ve škole trošku sjetej, cože? Zkusil jsem potáhnout voskovku. Ale křídu zkoušel každý, ne? Vole, proč? Člověče, mi to nenapadlo, jako. Mě někdo kouřil voskovku, ty vole. Chladný večer, Rikačko, ne? Teď to říkám, paní pracuje ve školce, tak od dětce to dotáhla. Ten doma je klasická dětská rýmička, jenže v podání chlapa je to konec, že jo? Večer dostaneš čípek a bude to dobrý. Díky. Jo, ale ne nosem, a čím si potáhnu tu loskovku teda? No, jsi si ji šluknul, ne? Jako cigáro, zřejmě. To teď píše, že ne nosem, jo takhle, ne nosem, no jasně. To jsem taky asi myslel, že normálně to nastrouhali do toho, do tabáku a zkusili to vyhulit. To by si se dobře zablil asi. Počkej, já to na voskovku, ty jo. No protože píše, že... Voskovky jsou jedovatý. Protože křídu zkoušel každý, že jo, tak zkusili voskovku. To já jsem neskoušel. Já taky ne. Křídu jsme zkoušeli, co jsme zkoušeli, to je kaštan, vole, ten tě protáh, vole. Jo, kaštan je jedlej, ne? Petr Husek, soutěž, že je tu Schreiber? Když tě protáhne stejně, jak ten šupací tabák. Petře, vítej. Ahoj, Petře. Jarda, určitě se budu snažit, teď mám času dost, jsem na nemocenský, jasný, tak se stáv někdy, Jardo. Jak ti to vyjde? Já čekám furt, až si půjde lehnout. Míra Schreiber, on je teď na účtu Honzy Schreibera. A myslí si, že to nevíme. Tak dáme tu soutěž. Ale je to jednoduchý. Vyhlášení o půl, ještě furt nevím, kdo to bude zapisovat. Vojto, Lubo, jste někdo schopen? Dutá tráva byl asi top, to bylo Rigoletto. Lubo vidíš, Lubo zvládá i psát do chatu, takže Lubo zapisuje.
Soutěžní otázka, minule jsme to nakousli, že bude soutěž v nejbližší době z toho, dělali jsme minule scénáře. A soutěžní otázka je, kolik máme narváno v té silážní věži. Kdo tady byl s náma dokonce, tak tam se může odpíchnout od malý nápovědy, kdo tady byl, tak tomu to trošku pomůže, aby nestřílel zbytečný nesmysle. Jedno číslo jako vždycky, kdo bude nejblíž, vyhrává hrníček Farmy Pohoda. Prosím vás v litrech, jo? Nechci to na kupy nebo na něco jiného přepočítávat, fakt v litrech. Kolik litrů seráže jsme narvali do té silážní věže? Bystřejší z vás si všimli, že se mi občas rozbliká traktor, tak to já se vždycky mutnu, abych se mohl vysmrkat. A kdybych náhodou byl hodně dlouho sticha, tak jsem se zapomněl zase odbutnout zpátky. Maruška, 2 miliony 50, hezky pěkně. Tomáš S. Milion. Lubo, stíháš to? Franta Křižan, ahoj Katko. Ahoj Lorde, malý Péťo z Kareho Pity. Franto, vítej. Ahoj Franto. Ahoj. Tak co ten Honza Štrebr, už to typnu? Ahoj. Není, ten už spí, prej. To je asi jedno, kdo z vás tam je. Musíš nám poslat někdy fotku, Honzo, s bráchou na Discord. Vy dva spolu. Jurko, 1 333 333, hezký tip. To mě nemusíš psát znovu ten milion, já jsem to viděl. Ne, Lubo, to musíš stíhat, já ti věřím. Petr Hlusek, může i Zdeňka? Petře, víme, že to píšeš ty stejně, ty vole. A ty už máte doma dva hrničky. Ale já si budu muset koupit ještě jeden, potřebuji ještě jeden do práce. Vidíš, v podstatě Murfas to napsal první správně, protože jsem napsal i ty litry, ne? Jako jednotky. Pamatujete si, jak nám vždycky učitelka ve škole neuznala odpověď, pokud tam nebyly jednotky? Petře, asi může i Zdeňka, ale ty ho stejně někomu přenecháš, že už máš. To jsem čekal a Zdeňka se urazila. Teď říkám, že může i Zdeňka. Ale ze svýho. Teď poběží do kuchyně na ten její telefon. On za Schreiber už tipuje. Podívej, on se šel na mě podívat na tu nápovědu, kolik tam bylo, než jsme končili stream. Akorát, že neví, že jsme tady kosili ještě skoro 3/4 hodiny potom. Ranta taky, 1 200 000, jestli teda počítám dobře nuly. No. Tak Maruška tady typuje, Romča typuje jenom o 50 víc než Maruška. Kdyby přišel někdo pozdě, 37 sledujících, tak zopakuju. Minule jsme dělali scénáře a soutěžní otázka zní, kolik máme narváno senáže v tom fermentačním silu. Deňka 1 654 000. Co ten Lubo, už se dlouho neozval. Lubo, stíháš to? On
Mám za tady br, a zatím ahoj, kdybych vyhrál, tak mi napište, prosím, díky, čau. Budá Honzik čekal jenom na to, než to konečně vyhlásím a nemohu chyt spát. Nebo Honziku, už tak se ozvem. Kačka taky typu, ale 1 654 000 a nějaký drobný. A samozřejmě v půl, až to ukončíme, tak tam skočím k té věži a odevřu to, abyste viděli, kolik tam je. Když jsme si to nevycucal z prstu. No tady ta strana dobrá, no, ale ta větší část nás ještě čeká. Pohodě. Jindra Rousek, 1 800 000, nějaký drobný. Kačka, já bych neskákala přece, no ty ne, protože ty léš a zotavuj se. Jak stíknu, Paťáčku? Já žeru Kerluben. Jo, Karpáčo. Bruchuj. Díky. Co mám dělat, když vole, nemůžu ty chlebičky ani vidět? Ale takhle ten se to má skoro nakránout tu okurku nahoře. Hmm? Petr se ptá, co se stalo kačce. Kačka je po bouračce, Petře. Puštěná asi po 14 dnech ze špitálu. Paťáčku, nevadí, že tady mám maďarskou klobásu. No vadí, ale co mám dělat toho? Dobro, chuť. Tady tě to, víš? Víš, ono bylo 9 a ani tady dneska nikdo moc to jídlo neprobíral, vím, že jsme s tebou solidární, Paťáčku. Ale já vám to přeju. A to mám chutná. Bakal jsem na poli. Tu čekejte. Murfa, z Paťáčku je vidět, že jsem vsadil na správného koně. Jsem zdravý, co budu dělat tu sobotu, až půjdu na ty narozeniny, vole. To tam bude... Nevím. To bude žádný rozvoz, no. No já tam budu na mašině, tak to nevím, to se asi postarou pak. Kačka, to... bacha na zuby, aby nezůstali v Kerlubně. On to má na tenký pátky, Kačko, to má jak čipsy. Přesně. Na zdraví, dámy a pánové. Na zdravíčko. Na zdraví. Jenom jsem chtěl dodat, jestli se nepobleju na té oslavě, tak si tom rozvozu určitě. Petr Lusek, mě je blbě ještě z Velikonoc, jsem rád, že jsem snědl chleba se škvarkovou pomazánkou. Nebude zatím náhodou ten týden toho chlastu před těma Velikonocema. Já tě narozeniny, ne? No, slavil. Ty narozeniny slavil týden, no. Burfas, dáš si konečně ty chlebíčky, no. Jo. To, co když tam bude i dort, Paťáčku? To tam bude všechno, vole. Hlavně chlastu tam bude moc. Tak proto jedeš na mašině, ne? Aby jsi měl jistotu. Jo. Tak já se hlavně půjdu předtím projet. Tak se o tu má být úplně nádherně. Takže to zase bude nějaký dlouhý vejlet. No a pak to tam stočím k němu, no. Jo. Teď jak jsme byli v sobotu, tak to bylo parádní. Co byli? No jeli jsme... do těch Litoměřic, no.
Ale... Proč jsme to vzali nejdřív? Na Hradiště? Mnichovo? Z Mnichova potom jako Novej Bor, na Děčín. No a pak do těch Litoměřic. Pak na Mělník a z Mělníka domů. Je pěkný. Pěkně jsme se projeli, no. Pár kiláků to bylo, no. Já jsem si dal pátek, sobota. Jo, to já jsem byl každý den, ale... V neděli už mi tak trošičku bolili záda, jako z toho. Jo, jo, mě bolely ruce, ty vole, úplně taky. V neděli. Petr Lusek, proto jsem si říkal, že je to divný, aby to bylo jen z Velikonoc. My ti osvětlíme paměť, neboj se. Murfas, to víš, tak víš co, Lorde, mašinu nechám za stavárně, to by v životě neudělal. Ježiš, to ne. Ale nevím, z čeho by mě vyplatil, to nemá. To by nedal. Myslíš? Tak lacinej nejsem. Už se nenechal odbejt. Lorde, jsi nějak potichu? Ne, nejsem. Jak se tady dostanu k vám, tak je to úplně katastrofa. Jo. Ale musíš tady rychle sbírat ty balíky, čím víc jich tady budeš mít na tom poli, tím to bude horší. Za to můžou dít paťáčkový ke dlubny. Murfas, víš, co má takový cikán peněz? Jo, má je, určitě. By mu musel za to dát klíče od té zastavárny. Do kdy bude soutěž? Ale do půl desátý jsme říkali. Ale jestli ti to škubuje, tak v pohodě, Lubo, já už jsem sehnal zapisovatele. Respektive, já. Sám se mi nabídl a ozval. Promiň, paťáčku. Už močím. No ne, tak jasně, v pohodě. Já jenom, že bych to do životě neudělal. Teď je to jako jeho dítě. To co dítě, to je moje láska, vole. Přesně. Motorku nikdy nikomu. Tak ženská auto a motorka se nepůjčuje. Přesně. A ještě holení, říkal táta vždycky. Murfas píše, já vím přece. A Petr Lusek, super překlep. Kdo z vás chodil na Vánoce? U tadyhle píše Velikonoce a smajlíka. Ty jsi se probral, jo, už Petře. Zimního spánku. Teď to trošku polepšil, no, tak vidíš, to ti jenom děti stahovali nějakou pohádku na večer. Zdeňka, já jdu taky za chvíli spát. To podle Petra chrápe vždycky už od 8. A nikdo neřekne, děkuju za odpověď. Já si myslím, že tady nikdo asi nechodil na Velikonoce. A vzhledem k tomu, že otázka zněla, kdo z vás chodil na Velikonoce, tak se nikdo asi nehlásí. Já Velikonoce opravdu neslavím vůbec. Ale tady je nějaký napůl zabalený balík, jako. Máš blbě načtený, jako. Jo. Káčko tam hned běží, ne? Reklamace na balíčku, jen ti nerozbíš hlubu, radši utíkej. Káčko, napravo jdeme. Utíkej, nebo teď ti jdeme pleskne. Tak vlevo nebo napravo, nedělej mě v tom prdel. Přiběj doprava, nalevo ode mě.
ty vole, to je. Hele, Zdeňka píše, o Velikonocích ztratil mrzkačku, pak ji našel a vedl kámoši domů. Já tam vidím, je obalený jenom jeden pruh, jako jo. Nebo on se stalo. No, ti to říkám, že to jenom blbě vidíš, že to je to. Veš foukat, no. Jo, to je přesně ono, no. To je furt jenom na zdraví, likvére, likvére no, a pak... No. Lubo, já jsem chodil po šibákoch. No, vidíš to, už ti to tady leze, Petře. Ty jsi teda chodil taky, jsme pochopili od Zdeňky. Jako když jsem byl mladý, tak jo, ale teď už hodně dlouho jsem nebyl. Jo, já jsem byl tak naposledy, tak možná v 8 letech, možná ještě míň. No tak to já jsem chodil jakože docela do nějakých třeba 30, když to vemu, ale... Mě to nikdy nebavilo, jako tady to... Mě to bavilo, ale játra pak byly v prdeli. Když mě vždycky přinesli domů, tak to nebylo úplně dobrý, že jo? Murfas, já už tam vidím taky dva nezabalený, no to budou ty dva, co jsme teďko zlisovali, že jo? Jurko, já jsem ozaj len chodil, no a pil a jedol, děvky byly chlapci, tak to je dobrý doprovod, Paťáčku už doleva, jo? Ale letos to bylo nějak obráceně, ne, ty Velikonoce? Jo, je přestupný rok. Mohli, no, mohli i holky. Tak, ještě 7 minut, kdybych chtěl někdo ještě hodit svůj tip. Hrajeme o hrníček pohody. A padá to z paťáčka, ty nezabalený, věď, že jo? No jo. Ten tě neskrává. To jsou ty kedlubny, víš, za mě padají. Krásně zvelený. Petr píše, že mu taky breče játra, že to musela být pro tebe taková rozcvička jenom. Je tam ještě nějaký řádek, Lorde? Jej doleva už. To budeme ale jezdit proti sobě, tak to asi to. Já jsem stejně už se vracel. Ne, já půjdu, jo takhle, aha. No, nevadí, v pohodě. Pepa píše, že bude v sobotu hezky, že si taky půjde projet. A ptá se, co máte za motorku. Já mám fichtla v garáži. Máš fichtla? No, pařeza. To je super. Ty jo. To bude cený. Jo jo. Asi ne, já jsem mu totiž hodil dvousedadlovou karosérii a blinkry, jsem mu přidělal. Jsem takhle dojebal, jo? Jo jo. No. Je škoda, no. A máš ještě to jedno sedadlo a ty... Ne, ne, to právě tenkrát nešlo použít, protože to bylo úplně zrezlý a prorezlý. Tak tenkrát děda sehnal od někoho dvousedadlovou karosérii na to. A napasovali jsme to na to. Oni se prý jednu chvíli takhle dělali dvousedadlový. Nepamatuji. Ale nedělali, prosím tě. Hele, blinker by blikal, jak se to stalo? A to nemáš pařeza, ale máš normálního jednocika. Pařez byl jenom tady sedačka taková pidí a no, ten blatníček dozadu. Ano. Já teď nevím přesně z hlavy ty čísla, jestli to byla 555 a ten jednosik je 550 nebo obráceně. No vidíš. To jsou asi něco chytřejší, mě vždycky děda říká, že to je pařez. No jo, to ono se tak říkalo, ale... Pařez byl ten opravdu ten první. Právě když se podíváš, tak to jako by ta sedačka byla taková uprostřed, to připomínalo ten pařez. No, jenom takový bobek, no. No. 555. 555, ano. A 550 už je ten jednosik, jak říkám já. A tam se dávalo z dvojsika, že jo, potom sedlo a jezdili ve dvou na těch. No, má to takovou malinkatou nádržku vepředu 2,5 litrovou jenom. A vepředu to má velký bílej světlomet, jakoby takovou kopuli tam udělanou před řídítkama.
A myslím, že už dneska ani není po jízdy. Mm. No, tak určitě ho stejně nevyhazuj. Hladně, když tomu máš papíry. Josef Řepka píše, že má enduro 600. Mm. No, jestli jsi na Discordu, Pepo, tak se můžeš podívat, jsem tam dával, myslím, nějaký fotky. Pepa není, Pepa nemá není. Právě. Jo, aha. No tak... Pajú? Já mám do práce, jezdím na skútrovi. Mám Yamahu BVSO. 125. Tomu říkám Pepe Mezek. Ten má chudák na je to 31 tisíc. Ale drží se statečně. No a velkou motorku, co mám, tak mám 12 multistrádu V4S Sport. No a já mám do města Yuki, to 25. Ale za 10, v hospodě, jo. A svoji motorku na víkendy Suzuki Vestrom DL 650. Zas ten strom, veď? Jo, strom, no. Jo. Katka, já nemám ani kolo. Já taky nemám kolo. Nevadí. Moulik, je babeta motorka? Jo, je to. Yeah. To je, ale počkej, to je motokolo, ne, babeta? Ne, je to smutný, že to je motorka. Tyhle, tak kvůli to je... Počkej, ne, já si myslím, že protože to má pedály, tak to je... No. Nemáš pravdu. Musíš na to platit povinný ručení, musíš mít přilbu. To je AM-ko, normálně to spadá do skupiny AM, což je malý motocyk. Přesně. No. Automat. No, prostě říkám, že tohle je úplně trapný. Jo. Ty na starýho mopeda nebo na babetu musíš mít tohleto. A kde jaký hejhula s těma, dneska s těma elektronesmyslama. Jo. Je vysmátej, nemusí platit nic. No to už taky skončili. Teď už musí, ne? Teď už musí, no jo, ale zase, ne, všichni taky ne. Podívejte se na to, co tam je napsaný, jo? No. Takže zase 3/4 lidí to obejdou, jo? Takže. Jo. Ať je to Petě postavený na hlavu, to jak s těma zahradníma traktůrkama, to je úplně... No. To mohl vymyslet nějaký lojza, které se aktuálně probudil v tom parlamentu, to není normální. Počkej, s jakýma traktůrkama, co traktůrka? Sekací, Pavlí, sekací traktůrek, co máš třeba na zahradu. No, jo. Jak ne? Když ním chceš přejet silnici, když ano, máš abys... zahradu na druhé straně silnice, tak musíš zaplatit povinný rušení. Ano. A je to podle váhy, takže třeba když ty máš ten traktorek a on váží plácnutí teďka třeba 250 kg, tak ty na něho platíš povinný ručení podle váhy. Takže většinou to, co jsem četl dneska borcům, vychází 600 až 700 korun na rok na ten sekací traktorek. To je jak na normální traktor, hele, já platím na normální traktor tolik. Jo, ano, je to tak. To já platím, neplatím ani na toho skutra tolik. No, myslím, platím nějaké 300 nebo kolik. Kačka se tam loučí, předsedo. Jo, Kačka píše, už budu muset. Tak se měj, Kačko. Kačko, no, děkujeme, dobrou. Kačko, že jsi přišla. Co nejrychlejší uzdravení přesně. Přejeme. No jo. A na to uzdravení, dámy a panové, na zdraví. Na zdraví, ano. Na zdraví. Ale u Hlusku byl asi hezký Velikonoce, protože teďka tady píše, že Petr nás přihlásil na sběr odpadků v sobotu. A Petr píše, pokud si vše dobře pamatuji, tak až na jedno vajíčko jsem vše donesl a snad ze žaludku nic nestratil. Dobrý. Kde je ten fold s tou sítí tady, co byl? No a 21 30, konec hard. Jítě tam? Je půl. Jo, on je tamhle z boku, už to vidím. Jo, je půl, konec soutěže. Pane učiteli, už je půl, nebo jak už to bylo, půl. Pane profesore? Už je čas? Už je čas? Kačko, brzo se uzdrav, Tome, měj se hezky, přeju krásnou noc. Že Katka opravdu už odchází klinkat. A my vyhlásíme soutěž, ne? No já si jdu odskočit. Tak já to chcípnu, abych něco taky slyšel. Tak, třetí místo, Murfas. Strašně řvou ty. Třetí místo Murfas s typem 1 980 545. A teď to je to nejvtipnější, ne? Druhý místo Maruška 2 miliony 50 a první místo Romča Borovička 2 miliony 100.
Gratulujeme. Jo, gratulujeme. Gratulace, Robčko. Jo. Ale kde je ten postraný trigger na tu folii? Teda folii. Hledej, šmudlo. Mám se smást, tak hledej. Já jsem se nesmást. Ale smál, smál. No to vůbec ne. Slyšeli. Já jsem se nesmál. Jo, jo. Nesmál, ale chtěl si, jo. To se taky počítá. Ačmanle jsem ti viděl, vole, jak jsi se smál. To přeci nemůže být nějak daleko, ne? To přece nemůže být těžký, viď? Jo. Já jsem to neříkal. No. Aha. Já jsem říkal opak, že bych vám hrozně rád chtěl pomoct, ale že sám nevím, takže... Jo, ano, teď o ty šípkový růžence, jo, přece. No tak hoši, tak... No dívej, už tam... nemáš. No daleko to je, ale zase až také daleko. Jako musí se najet z boku, no. Nebo jak se to jako to... Ze předu a naslinit. Ty vole. Ty jsi byl u té věže ukázat... Ještě nebyl, tady hledám no. Jak se nasazuje nová síťka na motýly. Jako, to bys měl vidět jako. Případně byli diváci... Teď se ty jsi něco pojebal, Kačka píše, že se neloučí. Chlape, co se stalo, já se loučím, já myslela to placení, ručení. Jo, no, takhle. Ty jsi to zase pojebal. Ty tak já jsem... Jo, pozor, ne, už budu muset, ale už budou muset jako platit. Aha. Já jsem taky čet, už budu muset, proto jsem to byla moje chyba. Já to beru na sebe, na svoji hlavu. Díky, Peťo, já už to mám dost. Jo, to Peťo, máš široký ramena, ten to unese. Úplně v pohodě. Tak poradím někdo s tou folií, nebo ne? To ještě nemáš. To ještě nemáš. Jako doufám, že to je Erkem normálně. Ale jako víš, to je dobrý? Tím, že jeden nejmenovaný člověk tam nejezdí a trápí se tam, tak mi se to neseká. Až takhle ho zatím. Mně se to fakt zatím vážně ještě na tyko neseklo. Radio. Kačka, to nic malý Peťo, jasně Peťo, je to projde, že jo, tomu se to odpustí, jo. Klasika. Petr Lusek, jak příště nevyhraje Schreiber, tak už se bojím, aby se neoběsil. Míra tady nebyl, to byl Honza Schreiber jenom. Tak to je smutné, já jsem všetko povypínal, nechal jsem si iba vás a nakonec si ani nepotřeboval. Lubo, ty jsi tady 3/4 té soutěže nebyl, vůbec si neodepisoval, když jsem se ptal, jestli stíháš, tak já jsem měl strach, že nestíháš a Bohoušek se nabídnul tady po telefonu, že to mají s Maruškou zapsaný všechno, tak mi poskytl své služby a zastoupil tě, buď rád, že tady máš stále přátelé, který ti zastoupí. Ještě na jasnou otázku, jestli stíháš, jasná odpověď, jasný, protože ho stíhám. Předsedo, já ti nechci honit, ale ono to schne, jo, to bude za chvilku na seno. I paťáček se tady štyluje ze... Už to jede. Paťáček se mi tady s tou šťourá. No dovol. Já se ho nechal vycukat. Pro dobrotu, viď. No, vidíš to, no. Pavliku, to si neřek. To jsem pěkně ošklivý. Jo. Ježiš. Děkuju, Paťáčku. Bakačko. Přejedu, bacha. To nevadí. Jo, a předseda se rozjel, už se mi to začalo sekat. Bohoušek, já ne, to Maruš. Dobře, tak Maruška má zásluhy. To je předseda úplně na druhé straně pole. Jedno, rodí, ale blokuješ celý server. Jo. Blokuju frekvenci, myslíš? Jo. Zpět. Nevadí,
Zdeňka píše dobrou, tak se měj, Zdeňko. Doufám, že tentokrát je to fakt odchod na spánek. Dobrou. Paťáčku, ty jsi to tam asi nedodělal, veď ten kousíček, co mi tam zůstal vyset. Ne. Dobrý. Já jsem byl na druhé straně a jel už další řádek. Dobrý, jedu tam. Druhý straně. Já bych právě věděl, jestli si to mám vracet, nebo... Ne. Streamlabs, Katku neblokuj, no. Katka tady má nějaký bloky za spamming, že by. Na jednu sekundu dostala, tak to je v pohodě. Jurko, čiže ak dobře chápem, tak při soutěži nebol hlavní notár. Ak hej, prodávám protest. Jo, vidíš to, já jsem vám to chtěl skočit ukázat. Kolik to teda nakonec vlastně bylo. Takže Bohoušek Romča Borovička měla nejvyšší tip ze všech, 2 100 000. Já si to tady nechám takhle připravený. Učíme se tomu to kouknout. To by mě zajímalo, za co ten streamlabs tu Katku zabanoval, když tam jako nenapsala nic z prostýho. A co napsala, ty to vidíš? Kapslok. Já to vidím a napsala normální gratulace, akorát napsala na začátku velký G, což je v pořádku. Tak, tady vidíte dole v pravém rohu tu silážní věž, kam jsme to rvali. Je to dohromady teda 2 760 335. Necelých 2,5 milionu kondicionovaný a už přesilážovaných 321 tisíc. Takže správná odpověď bylo 2 700 000 a nějaký drobný. Tam neměl nikdo víc v začátku? Ne. Pak ne? Romča měl nejvíc. Jo. Proto jsem i říkal, že je vtipný, že Maruška dala 2 miliony 50 a Romča dala o 50 víc. No. Což jsem už v tu chvíli věděl, že vlastně postoupila první místo. Tak jo. První ty byl milion. Jo, no. No. Teda všechno bylo do milionu. A ale já vlastně jsem myslel, že tam byl 2,5 milionu někde, ale nechci. A nepleteš si to s tím 2 miliony 50, co měla Maruška? Nevím. Já jsem taky právě vyšší neviděl a já, jak se Lubo neozýval, tak jsem jenom v hlavě, jsem si evidoval jenom, že prostě Romča je nejblíž. A čekal jsem, jestli někdo hodí vyšší tip. A pak mi to potvrdil i Bohoušek. Ne, tak je to zdokumentovaný, to jenom já tady takhle plácám nesmysly, to je jako úplně v pohodě. Víte, že já vždycky prd vidím bez brejlí. Balíš? Nemám koho. Tady mám 2 balíky. No vidíš. Niky, Vojta a Káčko se prekrývalo a vyzeralo to jako vajíčko. Lorde, pak doprava, jo? Už tenhle ten jeden řádek já beru zpátky, co jsem to tak... Jurko, to vám tam straky nenosili od minule. Jo, Vojta se vozí tady, už to vidím. Ne, pro dobrotu na žebrotu, Paťáčku, to já jsem mu poděkoval Paťáčkovi. Je od nejkluk, že mi pomohl. Ačko mě v tom chtěl nechat vykoupat. Počkej, já to napsaný. Já tady minule na něj, tak co, Pavlíku, už je to dobrý, už je to neseká, co bysme ti dali za práci, aby si byl v pohodě. Jo. Ty vole, tady se práší, já nevidím ani normálně ve strach tomu. Jakože. To máš toho, že to tak uschlo to tráva. Jo. Ještě podporoval tu svoju nejku. To nevím, na jaký záznam si teda koukal. Já jsem to žádný záznam nekoukal. Vidíš, a nejka se neozývá, tak ten už spí. Zaplať pán. Už opustil záclonku. Taky dlouho 27 sledujících. To skončila soutěž, chápu. Ještě zvučit, musí dělat ještě později. Vyhlášení až na konci. Já myslím, že vydržíte non za Schreiber, veď, že si počká na výsledek a on taky prchnu. Vyděláš, jak kdybys ho neznal.
Právě, že on už tady nebra neznám, proto jsem mu říkal, že by nám měli hodit fotku na Discord spolu s bráchou. Lordíku, už jsi viděl někdy, nebo znáš takový to pořekadlo, že sova kanárka nevysedí? Sova kanárka nevysedí? Ne, to neznám. Ne? Ne. Vysvětli to pořekadlo. Já si to řeknu až po streamu, ono se to nedá nějak dobře, konfigurovat dobře. Slušně. Jo, dobře, ok. Tak vidíš, to je jako na člověče, ty dva lisy. Pavlík to stíhá úplně v pohodě jo, a Pavel Černý taky to mám odložený všechno, to zabalený, akorát jo. To vyšlo. Jo, jo. Jo, teď. V podstatě tady, co ti tam chybí, dva balíky, ne? Asi šplnej. Jsme na dva listy dělali už takhle normálně. Jo, jo. Přesně. Jo, dva balíky ještě a pojedu. Akorát by bylo lepší, kdyby se mu tak nesekalo, no. Ty přestaním toho stahovat ty filmy. Kdyby tady byla Ludmilka, tak by ti řekla rozprávku a nemusel by si stahovat film. Já se fakt budu muset podívat, jestli se mi tam nerozděl to synchronizace na tom, na cloudu. Tak si zase setkáváme. Jak je? Krásně. Na pohodu. Nadspanej, prasknutí, co ti mám povědat? Napitej, přejácanej. To budou větry už, z té kedluby. Pavlíku, až půjdeš kolem krámu, vem sem pár rohlíků s prbyňákama teda. Jo? Vajíčka, chcete taky k tomu? No ty ma ty nechce ani vidět. Životě ne... Streamers tam furt sázejí jenom na Discord odkazy. Už se zase zadrhnul? Ne. Ne, tamhle bylo, můžete nás podpořit, členství tam bylo taky. No. Peťa tam byl, tamhle koukám 21-24. Jo, byl jsem no, taky, jo. Taky. Tak to potom jo, tak to má kliku. Aha, já jsem měl zastavený chat, já teď jsem to popojil až dolů, vidím, že tady lidi píšou. Robča, je, já jsem vyhrál, teda jsem se vrátil z kanclu, díky. Jo, tak to je. Byl jsi na kopečku, jo, Romčo? Romčo, abych někde v práci měl mít od tebe adresu, když jste si tenkrát objednal s Marťou trička, ale pro jistotu mi hoď na Discord do soukromky, prosím tě, do jaký zásilkovny to chceš poslat a nějaký kontakt na tebe, kdybych to náhodou nenašel. Petr se ptá, na kolik dostal blok, vy jste zablokovali Petra Hluska. Ne, jo, tak ne Streamlabs ho tadyhle zablokoval na sekundu. Jo, Streamlabs mu tam dal taky, no. Na jednu sekundu. A protože je 21:45, takže na zdraví dáme. Na zdraví, no. Na zdraví. Jsme nepili na zdraví, tak dostali ban. Velký písmenka, ne? Nebo něco takovýho. Jo, velký písmeno, ano. Já jsem přijel kačenu. Počkej, chudák, to jsi byl ty. Tady budeš posílat, budeš posílat nemocenskou. I nechte, ta je tak dobitá, chudák. Jo, po ty už se nemož, prosím tě. Jaj, Romča, jo, Peťo, na koberečku u krásný prsatej kočenky. A hned pod to píše Maruška. Lordíku, pošlem ti adresu zajtra. Yeah. Maruško, chat nečtí vůbec. Jo. Jdi mi to poslat rovnou, tu adresu.
Brejkat se nikdo ban dávat nebude. Tak to je super, takže chápu, Petr šel vynadat Streamlapsu za to, že dal ban katce, a dostal ho taky. A dostal ho taky, no. Já, mamo, ahoj. Ups. No, nevím, jestli to zachráníš, jenom čo teda. To my všichni stejně víme, že jsi si dělal legraci, protože co by dělala krásná prsatá kočenka na noční. Vidíš, abych mu to sežral, no, protože já na noční chodím, no. Mm-hmm. Tak nevím, co tam chodí za zjevy. Tak záleží kde, že? No, záleží kde, přesně. Není noční jako noční. Paťáček by mohl vyprávět. No, úplně mi to napadlo, jsem právě chtěl říct, hlavně ať se toho zase nechytne Paťáček. Už mlčím. Ale chytil se Petr, hned se chytil Petr, jaká prsata. Jo. Neboj Petře, Zdeňka už spí. A už jsem to dal na hřebík, vole. Já vím. To je dávná historie. Je tak pozor, ona nemá noční, je to, má odpolední a je to šéfová. Aha. No, vidíš, vidíš. A... A ta by taky asi byla ráda, kdyby slyšela, že o ní píšeš jako o prsatý kočence. To by byla možná radši než ta Maruška. Petr, ticho, sedí u stolu. Zdeňka ještě nespí? Je, tak to probíš. Poušek, Peťo, na noční nebo na nočník? Peťa nechodí ještě na oboje asi, ne? Co? Ještě na oboje nechodíš, ne? Ne, ne, na oboje nechodím. Pepa Řevka píše, já jsem taky typoval nevím kolik. Ale myslím, že Pepa tam měl něco 1 900 000 nějaký drobný, že jo? Každopádně jsi se neumístil v první trojici, Pepo, protože první trojici mám napsanou. Po zemku nemáš přístup, bla bla bla. Jsem tady chtěl vymlet ty fousky na kraji, aby zase Petr nehuboval a ono to nejde až po zemek už. Petre, tak děkuju Lorde, teď tě jeden nezasunu. Jej, bacha kačenka. Už za vás. Tentokrát jsem ji nezaválcoval. Jo, a ji nepřeválcoval. Maruška tam dává konkrétní číslo toho Pepi. Tak 1 650 000. Já vím, že tam měl takový nějaký... Česká devítka, to je stejný, že jo, bez brejlí. To musíte jako uznat. To je pravda. Že jo, to je jako... Akorát nevím, co by dělali na té fakturaci za tu elektriku, kdybyste takhle spletli. Je to s devítkou. Jo, ale zkoušej to, že jo. Ty, co si toho nevšimnou, stejně jako já, ale tak to prostě zacálujou a pohoda. Ježiš, teď tady někam jedu mimo. To je včuru. To fakt nejde. Jurko, ty jsi typoval 1 333 333, ne 2,5 milionu. Jo, jo. Je to všechno zrovna. Nebojte se, je to v pořádku, všechno to proběhlo regulérně. Tak to každý zkouší, že? Petr Husek, děkuju kamarádi, teď se můžu píchat jen o hřebí. Dobře ti tak, Petře.
Petře, a to myslíš v čem? V tom zasouvání? No nevím. Vidíš, Katce už poukřálo. Vypadá, že už je lépe. No vypadá, že jsi dala něco do čaje. No vzhledem k tomu, že bere ty prášky na bolest, tak bych jí to úplně doporučoval. No, nějakou bobuli právě asi, no. Takže by si zobla dva ty prášky na bolest. No, tak. To mohlo být stejný efekt. A nebo nějaký dobrý houbový čaj, no. Uměl jsi ty houbový čaj, ty vole. Já měl jsem houbový čaj, jo. Aj, jo. Tam k tobě, Péťo, jezdí takových lidí sbírat tyhle houby. Jo, výzerky, jasný. Jurko, robím si srandu. Mohli jste přimoužit očíčko. Jak bych to Borouča přišel? To bychom museli přimoužit houby a to už bychom vole nabourali. Tak Murfas má louku hotovou. Píše Luka hotová, jdu do peří, dobrou. Měj se, Murfas, no. Díky, že došel. Dobrou, měj se. Dobrou. Dobro, takže jsi nakonec měl menší louku než my. Podívej, co nás tady je na to. Jo. Aj, bacha. Katka, nic se nebude přimouřet. Přesně. Počkej, Petr, tady je ještě nějakou zprávu, že už ho Katka chce. Tak počkej, já musím najít tu zprávu, to jsem jen asi přehlíd. Ne, nepřehlíd, dobrý. No s tím zasouváním. Tahle měla jenom 50 hektarů, ta velká má 916 hektarů. Ty co to mají za mapu? Vrát ty Australii, ne? Jurko, no keďže jsem typoval 1 300 000 mega, byste museli přimouřit oči všetci a ještě aj jeden pes na dvore. Dobře, Jurko. Jezem Řepka píše, že hokej je 0-0. Já ani nevím, kdo s kým hraje. To možná Ondra. To bylo v finále, ne? Ondra možná u toho kouká na hokej, či? Ne, koukám Sparta s Třincem. Mě vypadly Budějce, vole, tak já už nemám na soukou. Pro tebe hokej skončil už, jo? Tak počkej, snad fandíš někomu jinýmu, ne, když... Komu jinýmu Slávy, vole, ta hraje druhou ligu, vole, nevím, vole, komu jinýmu, vole. Ta hraje první ligu, tak, vole. Přál bych to Litvínovu, ale ten to neudělá, ne? Si vyhrajou perníkáři. Petr Lusek se loučí, dobrou noc, měj se Petře. Pozdravuj. Dobrou, Petře. Vás to tam uvádí na to, mě v horizont, nový horizont, 32. Mapa. 32, no, tak to je strašný, no. To ani nevím, že existuje, ty vole. Doufám, že jdeš novýma strojema. Jsou 64, hele. Ty vole. No. Počkej, jak 64? No, já nevím, tenhle, co hrajeme, mi je 4x4, že jo? No, jo, to. No, a pak máš třeba 16x16. To je to Australie. Tadyhle Murfas hraje nějakou 32. Krát, že jo, 32. Ale říkám, jsou i 64. Já to potřebuješ, ale mega dělá, abys to vůbec rozjel tu mapu. Abys to načest. No, tak záleží, jak je ta mapa udělána, to ono to není jenom o tom. Optimalizace, no. Jak je optimalizace udělána, přesně. Ale to je strašná mega rozloha, jako já nevím, to musíš mít pak fakt nějaký megastroje.
A nebo vás musí být víc, nebo nevím, no. No ne, to musíš kombinovat všechno dohromady. To musí být 20 hráčů a musí mít ty megastroje, jako. A tak to asi ne, ale... Nevím, já jako... Pro moje ty je ta čtyřka taková ideální velikost. No. Týden načítáš, 10 minut si zahraješ, pak ti to spadne, týden načítáš, super. A teď si představ, že bys tam měl cosplay, aby ti vypočítal trasu na pole. To já neumím, neblázni. No jo, tak to bys to v pátek zadal a v pondělí bys to. A teď, když máš slabší počítač, tak než ti to vypočítá ten cosplay ty trasy, vole, tak si vezmeš dovolenou zatím. A v pondělí přijdeš a řekneš, ty on to vypočítal nějak blbě, ty vole. Nějakej blbej, úhel, dám to znova. Jo, dám to znova, to se mi nelíbí. Jurko píše, a... píše, že jasně, že nový stroje, no, tak to... Jurko píše, jasně, a starý stroje na tu 32 a 3 monitory vedle sebe, aby si viděl celou mapu. Jo. Hrají sám? Je to masochista. No jo. Jo, tak to je, to je. Je někdo větší masochista jako já? Je, jak vidíš, jak vidíš je. Jak vidíš je. Ociku, už běž na konci? Co? Jestli už běž na konci? Už jsem na konci, no. Je dobře, abych potřeba střídat na les. To jsi nechtěl slyšet, vi? Ne. Ale my budeme mít hotovo, že jo, oni ať si tady to dodělají, co? Rublka píše, ještě. Tak jsem sklidila slámu a vypínám PC. Dobrou noc. Měj se, Rublko. Dobrou, Rublko. Dobrou, Rublko. Ečka píše, ne masochista, ale blázen. No, to je dost podobný. No, není. Bacha, mě neslyšel skadík, ten se taky občas masochista. Jo. Ty vole, ale tam místo po litru lítají růže už, ty vole. Už teda. Ty se snaží udobřit Zdeňku, víš? No. A nebo to píše tím? Kačce. Jo, aha, Kačko. Ale napsal Kačko, takže to jsou pro Kačka ty růže. Zase, tak dobrý. To je... Je z toho venku. Hele, jedna čárka nad A a je z toho venku. Pavlíku. Pavlíku, jsi zapomněl zmínit. Ty máš mu takovýhle paloučka. Hele, a neříkej mě buzerante, nebo ti naplácám kabelko, jo? Jirko píše, už keď pozrem Ludmilku na No Man's Land, tak má prejde chuť na farming. Mně je to ještě 32krát. No. Tam je malá mapa na Man's Land. To je malá, no. To je normální píše, že nich zase prší. Základní, no. Je tady je sucho, vole. No, u vás je furt sucho. No. Já jsem myslel, že když pojedu z prže, jak jsem jel z práce, tak jsem se je zmoknul. Ono se to zatáhlo jako prase. No. Ale nic, no. Jako, naštěstí jsem tomu ujel, ale nakonec to nějak tady vyhlo úplně. Jako ono to tady dost často vztahuje labe, víš? Ono to pak jde pryč. Na zdraví, dvámi pánové. 22.00. Na zdraví. Teď tady koukám, ty jdeš teda spát, Pavlíku, jo? Co? Ty jdeš spát, Pavlíku, teda, jo? Nejdu spát. No tak, vemej za mě ten list, když ty jdeš spát. Tak musím tady dosekat, uklidit všechno. To já ji odvezu. Dojít nakonec řádku, nech tam ten kousek Peťovi. Aby se tady klukům nezastavil výrobní proces. Ale teď se zbláznil, streamil a přitom hodil Ludmilku a ještě Discord k tomu. Není možné. Tíťovinu tam máš, to by ti mělo vystačit doma do konce. No tak zastav, já přijdu tobě. Já to vidím, že jdeš, no, a to je do konec řádku. Obřádek jezdíš, jo?
Paťáček vždycky jede ten druhý proti. A on dostal sám. Vyprazňuje. Ondra nám spadne. Nevím, vole, který řád jak jede. Ne, nespadne, Ondra nespát. Ondra nespadne, Ondra nespát. Ty kokos, já nevystřízlivý, píše Petr, to ne, to jsme ani nečekali. Katka, Burfa s dobrou, hezký sny, osklizni. Já tady kamarádi, mějte se báječně, my se taky budeme loučit. Já už pojedu krát zaparkovat sekačku a půjdu taky do peří, takže děkujeme za sklidnutí, mějte se báječně. A u dalšího videjka nebo příště s náma na streamu se budeme těšit zase na viděnou. Ahoj. Děkujem. Mějte se. Čau. Čau. Čau.